barokní hudby je opravdu zajímavou alternativou pro mladé hudebníky. Závěrem kurzu nás čekají tradičně tři závěrečné koncerty, tedy v pátek, sobotu a neděli. Je to již i na tradičních místech, tedy Velký zámecký sál, Valašské San Marco, jak my říkáme, Hostýnu, a překrásný klasicistní kostel svatého Petra a Pavla v Kelči. Já osobně se na ty koncerty moc těším, protože hudba, kterou my hrajeme, je psána přímo do liturgického prostředí. Genius loci, který nás objímá v tomto priestore, nám dává velkou sílu k tomu, aby jsme verili tomu, že naša hudobná minulost má svůj význam a že našu svoju vlastní prítomnost víme výdatně podporit touto energiou, která se tu nachází. Mám plnou třídu šikovných studentů, kteří se zajímají o zpěv, baví je překračovat svoje vlastní meze a odstraňovat chyby, takže můžu jenom chválit. To je takový docela vysoký standard toho, jaký studenti sem jezdí, a díky tomu ta práce může být intenzivní i díky tomu, že se můžu věnovat relativně malému počtu studentů. Lidi nejvíc oceňují kolegy, lektory, kamarády, krásné prostředí a spoustu zážitků. Prostě všichni jsme tak trochu kamarádi, napůl trochu kolegové, a určitě si vycházíme vstříc a pomáháme, prostě tak, jak to má na takové škole být. Moc se těším na závěrečný koncert, na to pasují kvalitě. Zatím jsem to asi neslyšela, takže se těším, že to ještě uslyším. Jsem tu teď asi prvýkrát a myslím si, že je to úplně super, výborný kolektiv, úžasný lidi a lektory takisto. Je perfektní, že ty lidi do toho hrou naplno, zkouší prostě 6-7 hodin denně, a přestože v noci ještě mají velmi výživný program osobní, tak cvičí, zpívají. Veľmi sa mi páči, že v tomto našom barokovom svete sme taká jedna rodina, lebo všetci sa poznáme, všetci hráme všade a všetci sa máme radi. Takže je to super kolektív, s ktorým sa dobre spolupracuje. Preto by som rád pozval všetkých mladých ľudí, aby prišli do tejto školy, aby nabrali odvahu a prišli zažiť dobrodružstvo, ktoré zažívame my spoločne s mladými ľuďmi, a otvárame im veľké knihy veľmi krásnych starých skúseností.